Takže ahoj lidi, já jsem Monster a vítám se dalšího videa. Dneska je to Minecraft, je to server Gamecraft a jsem tu s Michalem. Ano, to jsem já. A ještě jsem tu s Klárou. To jsem já. Tady Klára. A ještě jsem tu s Herbym, který jste mě mohli vidět to jo, v předchozím díle, co jsme hráli s Herbym, jsme si stavili takový domeček malý. Monstre. A já jsem admin teď a tady vidíme takový blba. Mojí retardovanou kačku. Chycenýho blbečka. Ne, prosím, to je moje retardovaná kačka. No. Je fakt asi úplně retardovaný, že jo? Běžte pryč! Zmrdé, ale se. Hej, už mu nejdodejte fakt ten bon. No a tohle videa necháme a dneska se podíváme, co jsme tu postavili za za 3 dny. No ani ne. Takže jako první to máme takovou kavárnu, hezkou, provizorní. Provizorní, že jo. Máte to napsaný, kdo tu pracuje? Pracuje tu Michal. Kuře mi dej. Michal tu pracuje, ještě tomu. Jo, dneska prodáváme extra věci, prosím. A toho Gradio už fakt, jako, už nemám nervy. A jako, jestli vám vadí, tak v dalším videu to opravím, vyhodím ho prostě ze serveru. A Michale, pomůžeš mi, já ti dám sleby a trošku pomož se střechou pyramidu. Můžu taky? Jo. Ne. Můžeš? Já taky. A? Ne, dobrý, to dobrý. Kde chceš tu pyramidu tady? No prostě udělej ze střechy pyramidu. Hej, to by mě zajímalo já. Já si beru tuhle střechu. Herbie, ty... Tak to dělejte spolu, já to udělám. Potřebuju krumpík. Mám pro něj skočit? Asi ne, co? Jo. Já vím. No, to by to taky někdo mohl umět. Balím dom pro něj. A ještě bych vás chtěl na tenhle server pozvat. Já tě zabiju, monstre! Já to tady teď nemám správně, protože ty jsi to zkazí. Chtěl bych vás na tenhle server pozvat. No. Pozvat super admin tým. Někdo tady vůbec nic, jako admin tým normální, neřvel, nenadávají a tak. Já jsem jeden z nich, takže mě tu můžete. Já chci taky něco stavit ty parchante. Mám něco! A ještě k tomu. Já potřebuju ten krumpáč, dej mi krumpík. Můžu pro něj, už jsem tady. A ještě tu nás můžete potkat všechny, že jo. My to hrajeme jako někdy. No, Mám ten furt. Kam chceš ten krumpáč? Dej mi ten krumpáč. Teď už ho mám. Tady máš. Kde seš? Vyleď. Kde chceš ten krumpík? Kdo chtěl ten krumpík? Já. Ty, no. Linda nějaká. No, hurá, takže... Jo, skoro rozbitej, to je fakt skvělý. Já nebo tady ještě jeden, no. Můžu se zeptat, co jsi... Dobrý, tak. Ty vole, ještě tady. A prrr. Dale. No. Hej, kdo má na starosti obchod? Jaký? S oblečením? Juli. Ty hej, ty. Kluci, mám nápad. Pojďte se dělat. No to tam křoupe ty chipsy. Šá, Klára. Kdo je nej? Tak. Hej, čum. Co jsem udělal? Magl, co to je? Fajn, třeba. Vykopej tady ten blok. Ne, Tom, Kláro, za tebe. neskakuj mi do cesty. takhle, boje. Za tebe se koukni. Kláro, nech to hlavně. To vypadá dobře. Monc. Jo, hezky.
Pošleme Ej. bloky. Hej, všichni můžeme tady to? Mám nápad, Ej. všichni tady budeme stavět prostě. Už Jako, co to má? skovaný domy. A Hm, to mi dobrý. zničí jeden diamond block, jako vidí. Já potřebuji bloky. Jo, jak Aj, dejte mi tady mám blok. Jakýkoliv dřevo. Já potřebuji jich strašně moc. Abych mohl postavit nějaký dům další. jo? Já potřebuji dřevo Hej, já potřebuju kameny, jestli by to šlo. a kameny. Dejte moje. Já potřebuji taky dřevo. Hej, jo a... Kamen, prosím, Počkejte, kamen. ty vole, nechte mi domluvit. A jestli Kamen. chcete tady parcelu, jako, že si můžete něco postavit, tak určitě vždycky jen řekněte, my vám tu možná postavíme dům, že jo? No, To bude. zdarma. Kamarádi, to jsou normální hráči, já jsem tu OP. Jako vždy. To trošku mrzí. Jako. Co to do prdele je? Plot. No jasně, že se postaví hned další blok, to je skvělý. Prosím tě, půjčil bys mi monstra jak lopatu a štěrk? Lopatu a štěrk? Mhm. Proč? Já si jdu pro šutry, když mi to nikdo nechce dát. Pojď sem, vole. Hej, kde jsi? Hej, monstre, Tady jsi. sekírku a krumpík, prosím. Bacha, Kláro, já tady něco dělám. Hej, proč, Herbie? No tak já dojdu do toho našeho pokoje. Ej, počkej. můžu tady postavit barák? Tady. Počkej, my teď to děláme cestičku. Já už tady stavím takhle dům. Jo, dáš mi gravel? Počkej. Dej mu trošku graveu. Spider! K nám domů se dostal Spider. Tady ho máš někde. Spiderman. Já stavím tady takhle. Okay. Jo, a jestli jste zkušení buildeři, tak zkuste zapůsobit na zakladatele a třeba... Já už fakt ten Gradis... Kick him! Tak, Tady si dáme 2 sekery. Lidi, když tak jdu postavit baráky, bude to někomu vadit? Ne. Komu? Chceš pomoct? Kláro, chceš pomoct? Ne, dobrý. Potřeboval bych krumpáč a potřeboval bych... Teďka nevím. Kluci, No, takým krumpáč. pomůžete mi někdo. Já bych potřeboval... Jo? Uběhni. Hej, je tady jakože třeba obchod s lektvarama, to by jakože mohlo být taky. Tak to postavte. Tak já to udělám, bude tady. Ale dobře rozšiřujeme své městečko. Ale půjčíš mi krumpáč a já potřebuji něco vykopat. No dám ti železo. Ne, vy jste mě tady zazdili, vy parchanti. Pachaň. Hej, ono to nejde stavět na ten tvůj pozemek. Jo, počkej, já ti tam pohodím. Co to je? Můžeš. Co tanka? Dáš mi oblečení? Teda, gravel. Hodil ti ho ten? No já ho hodil na zem. Chceš pomoct? Kdo? Já ne, díky. Ne, já to Co chci. děláte někdo na šupitoviště? Jo, Udělej. já. Udělej. Dobrý nápad, já dělám Kde barák. třeba? Kde třeba bude? Já dělám obchod s lektvarem, jo? Ne, to je jedno, Lektvarama. Tak třeba tady bude hřbitov. A co ty děláš, Michale? Takový domeček, uvidíš, až bude hotový. Já dělám dům, kde by se budou prodávat lektvary. Bude boží. Hej, nebo já mám nápad. Ty ploty No. zničíme a uděláme místo toho lampy. Jo, to by bylo taky dobrý. Tak no. Hej, chtěl by to udělat farmu. lampy. Kluci, já umím skvělý lampy. Potřebuju plot, ty lampy, jak se to zapíná páčkou a redstone. Není dobrý tam dát prostě glowstone. Tak jak chceš, ale já umím docela dobrý lampy. Je pěkně Ale- nastylovaný dům. Hej, že by ten borec, ta kočka odešla pryč? Ne, Kiko jsem. Co? Jo, Kiko. Jo, je pryč.
Nervy úplně na hovno, co? Konečně, že Mohl bych... bych dostat 2 dveře, prosím tě, abych tady... Jinak, lidi, jestli teda ještě točíš. Natočíš? Já jsem chtěl jenom říct, že když si tady řeknete Monstrovi nebo někomu z nás, tak můžete dostat tady i job v naší vesnici. Takový job. No, za který si vyděláváte prachy. Kluci. Co? No. Všichni ke mně. Ne, to já jenom dělám to. Mně se to netýká. I tebe. A kde seš? Já No. jsem u fontánky. No, Počkej si. Tohle je fontána, jo. Je boží. Takže jo. OK. Ale jo. Vidíte? Počkej. Hej, chtělo by to sem poslat golemy. Ano. OK, 3. Koukněte, jak se rozsvítí. Na prdele, nefungují ty pistony. Teď. Co to je? To má to fungovat naopak. Jaulou. Tak nic. Tak jsem to trošku vyfailil. Ne, už to vím, jak to bylo. Debil. No kolika tady budete lidi dneska? No, ani nevím. Do půlnoci. Tak klidně, mě to jedno, já jsem brazuru 5 dokonce. Dáš mi cedulky? Na co? Ej, potřebuju toho monstra. Jestli by si... Monstre, cedulky mi dej, prosím. Pojď se mrknout, jestli to bude stačit. Jo, je to ono. Koukej. Jo, bitches. Já potřebuju zase dveře. Počkej, ani se nevidím. Ne, nechci zaslí. Hej, hej. A neloku, prosím tě, já bych je potřeboval. Ty jsi nelok? Ne, dobrý. A proč je to dům z kamene? Monstre. Uvidím. Hohoha. Dej mi tu cedulky. A máš dost Tombriku? Dík. Hej, mám nápad. Hej, vadí to, že to je z kamene? Jo, a hodně. Jak to? Protože já nechci mít prostě ve svém městeček krámy. Já to ale kombinuju. No tak počkej, tak... No tak já ještě to mám... Jo, já už vím. Se budeme jmenovat. Herbik, okej. Ohraničil jsem ti... Hej, dáte mi z obchodu to? Nový krumpáč, poles. Co chceš za zeď teda? Zeď? Tohle? Ej, ty jsi mě tady zazdělil. Jo, sorry, to jsem nechtěl. Teď. Je tady zazděj. A, tak počkej, já dám Hej, Davide, už jsi viděl můj nový Ej, ty jsi zase zazděl. Počkej. A mě došel krumpík. Tady tu Davide, zeď, co prosím tě. držím. Lepší. No, Říkám, tady tu... nechte mě chvilku mluvit, já se chci na něco jenom rychle zeptat. No. Davide, už jsi viděl můj nový temp na tévko. Jo, potom mohl ukázat konečně. Přesně. Udělejte takovýhle lampy, přesně to, co mám já. Může dostat 2 glowstone. Hej, potřebuju... Počkej. Hej, potřebuju monster, víš, jak jsi mi dával? Tady, jak je tady ten barák postavený z těch bloků? Jo. Tak takový bloky, máš ještě nějaký? Házím tě dolů. Pozdrav. Máš je v tom baráku. Potřebuju. Jo. Teďka potřebuju cedulky, potřebuju. Poslele, jo. Ne, pojď. Hej, čum. Monstre. Monstra, tady mi dej mi 2 glowstone ještě rychle. Monstre. No. Pojď sem. Hej, ty máš teda zakázek jak prase, kámo. Co je? Hezký. Můžu poprosit o jedné trapdory ještě? Kitky potřebuju, monstre. Když se běž sehnat tady na louce, jich mají hromadu. A jo.
Kluci, A jo. Ne, monster nedávej mu, tady na loučích má hromadu. kluci, No. uděláme pak tady někde park. Co by na to? A party house. Hele, hej, nějaký modrý panáček sem běží. Jméno. Shift, slify. Tady k mýmu baráku, tady ten ichtyl. Bacha, teď toho borce znám, bo nám bude chtít všechno rozbořit. Ale my to máme resku. No právě, že to je dobrý na tom. My máme adminskou resku. Dokonce. Já jsem napsal trip, rest in peace. Ne, já tady udělám tímto. Pomocte mi někdo. Hele, můžu tě poprosit o pár kožených kalhot růžové barvy a rámečky ještě rychle. Proč? Uvidíš. Sem až bude. Nám dáš mi ty věci? O kolik rámečků? Sták asi. Asi takový, Růžový barvivo. asi takový sták, no. A páčku jedno. Hej, já si zajdu tam pro prachy a prodáte mi krumpík, že jo? Já potřebuji ještě jednu páčku. Přestaň, že tu ten slip je, tak nemůžu. Tak kam šel? Ušel. Máme se. Omotko, Chtělo by to krumpík. no to no tady udělat tu díru. Co? Tady Co? udělat tu díru? Já ne, ale mám kameny, takže to tam můžu zase... Dobrý. Můžu tě teda poprosit o to? Můžu poprosit o krumpáč? Můžu. Hele, nějaký idiobox. Idiobox tady je. Jo. Páčku. Slippy left the game. Čau, idio. Ne, když je to idiot, tak nechci. Nějaký idiot tady je. Dobrý, no. Ej, idiote, čus. Počítám mi někdo ten krumpík, prosím. Herby. No. Tak nechám to tak. Upřímnou soustrast asety. Hej, to už vím, jak to... Hej, nemáte někdo na počení krumpík, já vám ho potom Jo. zaplatím. Pojď, já mám 2. Dík. A je zdarma. No tam se idiot si by mi pomohl vydat ten hotel. Jo, já ti pomůžu dodělat hotel. Idio, ale on napomůže. Je to admin, takže to bude rychlejší jako. Admin Babmin admin. Ale. Ne, Frej, no asi ne teď, čurák. Napiš mu proč. Protože to zvládnu. Tak jo, hřbitov je hotovej. Já mám taky hotovo. Jenom mi chybí teda ta páčka. No. Počkej, ještě tu něco chybí. Někdo mi zvoní. A já už ukončím to video asi. Takže ahoj.